Vítám vás u dalšího výkladu, milí lvi, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Neměli byste se zbytečně vysilovat komunikaci s osobama, kde se vám to nějakým způsobem energeticky ani pocitově nevrací. Proč? Protože už by vám to mohlo jít, milí lvi, i do zdraví. Už by vám to mělo jít i do zdraví. To zdraví byste si měli hlídat v tomto týdnu nějakým způsobem, to nepodceňovat, to svoje zdraví, a nevysilovat se na věcech, které s tou osobou nějakým způsobem nevyřešíte, nezměníte. Někteří z vás jakoby se k tomu snaží jakoby postavit rozumově a nezapojovat do toho nějakým způsobem emoce a být jakoby takový chladný, laxnější k tomu v té komunikaci celkově nějak s těma lidma. Ale je to taková pouza a dlouho vám to nevydrží. A paradoxně na této póze, ty, co se pro ní tedy nějakým způsobem rozhodnou, svobodná vůle, dobře, budou ale více na tom tratit, na tom svým zdravotním stavu se to rychleji v tomhletom příštím týdnu ukáže. Takže trošku na to pozor. Někdo může mít problémy se zády, krevním oběhem a jakoby i zánět šlach u někoho tady vidím, takže fakt opravdu nepodceňovat to. Nějaká etapa s nějakou osobou pro vás definitivně tady ten rok už jo, končí a to vy máte všechno už na té vědomí úrovni, že nějakým způsobem ta osoba zaujala ve vašem životě takový jakoby zvláštní postoj, jakoby ničeho, nikoho. Spíš potom zbyla jakoby pachuť té osoby. Každý to máte samozřejmě trošku jinak jakoby nastavený ve svém životě a vnímáte to pocitově každý z vás na té úrovni trošku jinak. Přichází tam pro vás finanční zlepšení, finanční ohodnocení. Rodinné vztahy, které byly napětí pro vás jakoby do poslední chvíle v nějaké záležitosti, tak ty se taky zase urovnají a sklidní nějakým způsobem. Všechno se vám začíná zlepšovat v tomto týdnu. Až to osobu. To je jediný, kde ne. Ta jediná oblast, kde ne. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.